všichni tanečníci. Nevíte, co dělá v tomhle šíleném počasí? Mám pro vás super nápad. O víkendu pořádáme Indes Workshop pro všechny, kdo rádi tančí. Lekce povede lektorka výběrových souborů po balet Verča Vilončíková. Stejně jako Evička Špačková Neuwirthová. Dále se můžete těšit na Terku Rozumbavovou a Anetku Zapletalovou. Začínáme už sobotu dopoledne v našem Inden Centru Hostivař a tančíme až do neděle. A můžete u nás i přespat. Zadarmo. Těšíme se na vás.